Bůh s tebou, pane. Mám tady na prodej nějaké zboží. Pozdrav pámu. Jak to jde, dobrý muži? Láčo žives, Gáčo. Jak ti říkají? Já jsem nějaký Karol. Nepotkali jsme se už? Já jsem nějaký Jindřich od Skalice, ale těžko jsme se někdy potkali. Koda čačo, nepotkali. To ale neznamená, že jsme si cizí, ne? Co můžu nabídnout? A kolik to stojí? Podle toho, co bys rád, Gáčo. Ale opatrně. Černý kvelby nedělám. Z takových věcí koukají jen problémy. Pokud máš něco zajímavého na prodej, koupím to. Koda čačo. Nejsme bohatí, ale třeba si vybereš. A při Panice Marii všecko čistý, přísahám. A varze dík. Něco bych udělal s tou cenou. Keci, Gáčo. Na tom se shodnem? No vidíš. Tak ještě něco přihoď a můžeme si plácnout. Láčes a dá pesky cinama. Na tom se shodnem. Díky.